Tak často se ptáte, co je součástí toho světelného plánu, které dělá Václav, protože samozřejmě může se podle obrázků nebo můžete se ptát na jednotlivé dotazy a my vám můžeme jednotlivě odpovídat, ale mnohem lepší je, když pošlete půdorys a s Václavem společně on se vás bude ptát na otázky, jak využíváte ty místnosti, jestli jste víc o víkendech doma nebo někam jezdíte, když teď se nikam jezdit nemůže, ale řekněme, až se to uvolní, tak víc trávíte času mimo domov o víkendy, nebo kolik máte dětí a jak používáte ty prostory, jestli rádi stolujete, nebo jestli jíte jenom v obýváku u konferenčního stolku. To jsou hrozně důležité otázky pro to, aby se nastavily ty světla tak, aby nejenom hezky vypadaly a hezky svítily, ale aby především skvěle fungovaly s vaším cirkadiálním rytmem. A my vám to nastavíme tak, že už nebudete nikdy chtít ty svítidla vyměnit. Ono to ani nebude třeba, protože lidské oko, tak jak se vyvíjelo, tak už žádné změny nenastanou. A cirkadiálně nastavené světlo je hodně světla přes den a málo světla večer. Hodně světla ve dne s modrou a azurovou spektrální složkou pro kognitivní výkon a zároveň večer, aby už modré a zelené vlnové délky tam nebyly. A to se všechno dá nastavit, akorát je to placená služba. Často se ptáte, kolik to stojí. Záleží na velikosti domu nebo velikosti bytu. Ale řekněme, že to stojí přibližně jako mobilní telefon, který vyměníte do konce života ještě 20krát a ty světla už nevyměníte nikdy. Takže ta investice má smysl, protože buď to můžete udělat sami a dělat pokus omyl, ale těch chyb se dá nasekat desítky. My neříkám, že neuděláme to úplně bez chyb, možná, že tam nějaká chyba bude, ale my se poučujeme na každé další realizaci, se poučujeme z chyb. Já to dělám 25 let, Václav, nebo víc než 25 let. Václav je tady už ani nepamatuju hodně dlouho a dělá to stejně dobře jako já. Já bych se vám rád věnoval, ale už to nejde, mám jiné úkoly. Ale Václav, ten to udělá rád. Takže často se ptáte, jestli se dají koupit pásky nebo nějaké jiné zdroje světla, kromě vité. Protože vité je zdroj, který se šroubuje pouze do lokálních lamp. To není do stropního svítidla, to není, abyste si tím vybavili celou domácnost. Že někdo má 40 objímek, neznamená, že se tam našroubuje 40 vité a že to bude dobře fungovat. My na hlavní svítidla používáme jiná svítidla. Třeba na jídelní stoly, neznamená, že to musí být takhle lineární, ale ten princip toho svícení, většinou se používá něco, co svítí jenom dolů, ale způsobuje to jeskyňový efekt. Tak, aby to jeskyňový efekt nespůsobovalo, tak to ještě trošku musí svítit nepřímo do stropu. A to je, řekněme, na relaxaci takovéhle světlo. Když bychom chtěli světlo na práci, dneska home office a distanční výuka, tak to světlo, které svítí dolů, také nemůže svítit pouze dolů. Musí svítit dolů a částečně, nebo spíš nahoru, aby se to odráželo a vytvořilo to světlo, jako kdyby svítilo slunce, aniž byste potřebovali k tomu další jiný zdroj světla. A to si ukážeme, když zhasneme spodní, tak se nic nestane. Neschází nám to světlo, že nesvítí dolů a to nepřímé světlo svítí dostatečně, tak abyste dobře mohli z domova pracovat nebo abyste se mohli doma nechat učit své děti. A spoustu těch svítidel jsou jenom Artemide a Ingo Maurer, což jsou krásná svítidla, ale velmi drahá. My jich hodně si vyrábíme sami. Máme lineární svoje profily, které naplňujeme. Třeba tento profil, říkáme mu MEDD. MEDD je Medřický, DD je Daniel Dauš, protože on vymyslel ten tvar, já vymyslel ten koncept, jak to bude svítit. Takže máme spoustu svých vlastních výrobků, ale ty nehledejte na e-shopu, protože my je upravujeme na dílku. My tam nemůžeme dát jako 10 deka salámu, kolik stojí 10 deka. Tam je jiný rozměr, každý rozměr je individuální cena. Nedá se to říct, že metr svítidla stojí 10 000, takže metr a půl bude stát 15 000. Tak se to nepočítá, protože transformátor je tam jenom jeden. Takže ta cena je individuální, takže nehledejte na e-shopu, ale když budete chtít, tak si napište
o jaký produkt byste měli zájem a my vám přesně řekneme, kolik toho potřebujete na základě rozměru vašich prostor a také kam to má být. Jestli to má být do kuchyně, nebo do koupelny, nebo do obývacího pokoje, nebo do dětského pokoje, kde potřebujete rozsvítit lépe dětem, pokud jsou na distanční výuce. Za chvíli už to bude dobré v létě, ale doufám, že v létě už budou chodit do školy. A teď pojďte se podívat k zrcadlu. Třeba toto zrcadlo jsme také vyrobili. Vypadá to velmi krásně. Vyrobili to naši kluci, teď jsem slyšel vrtačku, možná se tam půjdeme podívat, abych vám je ukázal, abyste viděli, jak s láskou to vyrábějí. A tohleto světlo funguje perfektně, protože ono svítí v celém kruhu a osvětlí obličej tak, že na něm nejsou stíny. To znamená dámy na líčení a pánové na holení. Prostě perfektně si vidíte pod krkem, když potřebuje někde něco vytrhnout nebo něco zamáznout, tak takovéhle zrcadlo funguje úplně skvěle. A přitom kvalita toho světla je ta nejvyšší, kterou můžete získat. Já vím, že takové podobné výrobky se dají koupit, ale nikdy to nebude tak skvěle svítit, protože ten, kdo vyrábí skřínky, neumí tam dát dobré světlo a zdá se mu to jako zbytečné. My to děláme obráceně. Dáváme skvělé světlo do i ještě hezčích svítidel. Tak víte co, nech to puštěný a podíváme se celý prostor. Pozor, tady na schod. Tady totiž jsou vidět už hotové připravené výrobky, které už čekají jenom, až si je zákazníci odnesou. A pojďte. A tady Petr s Danielem vyrábí s láskou vaše svítidla. Takže tady se to tvoří, používáme skvělé Festool nářadí, protože je lehký. Tady máme Festool pilu, ale pozor, je velmi, velmi ostrá. A to, co si nedokážeme vyrobit, tak si vytiskneme. Máme tady 3 tiskárny, každá má trošku jiný. Všechny jsou na filament, ale tohle je Trilab od Michala Boháče, tohle je Phoenix, tam má 2 filamenty, že můžeme tisknout 2 barvy a tohle je klasický průša. A ty výrobky, nejenom, že si je vytiskneme, ale my si je dokážeme i povrchově upravit. Jestli myslíte, že tohle je staré železo, tak není. Je to plast, který se jenom upraví, aby vypadal staře. Tohle stínítko taky není staré, ono je úplně nové, akorát je povrchově upraveno, aby vypadalo jako staré. Akorát s tou rezí se to nesmí přehnat. Musí to být tak 1 nebo 2 prvky v domácnosti, protože čeho je moc, toho je příliš. Takže rezi ne moc, ale umíme dělat svítidla, která se ovládají nebo používají se na make-upové stolky. To je taky velmi důležité, protože když už to světlo svítí, tak většinou má špatnou kvalitu toho světla. Takže toto je světlo na make-upový stolek. Prostě vyrobíme cokoliv. Umíme udělat světlo, které nikdy nebudete chtít zhasnout.